Tak já si myslím, že ten výsledek neodpovídá, že jsme si vypracovali celkem hodně šancí, takže ten výsledek mohl být úplně jiný, takže 4-0 je pro nás kruté. Tak jsou období, kdy vlastně vám tam napadá všechno a jsou období, kdy vám tam nepadne absolutně nic. Dneska jsme fakt opravdu měli 3-4 vyložené šance, tutovky, které jsme měli proměnit a je to škoda. Věřím, že v neděli se to obrátí a že střelíme určitě mnoho branek.